Vítáme vás u prvního dílu Eko neokecáš. Uh, tak já bych řekl, že jo, uh, asi 69, ne? Jak, 1969, jak myslím po rozpadu reaktoru v Černobylu nebo něco takového. Nevím. Zkusit je pnout? Nevím. Zkusíš si je pnout? Ne. Zkusíš si typnout. 1954. Podle první Petlahev byla vyrobena v roce 230 před Kristem. Vyrobil ji vlastně Sámo Kupec, když přišel do Česka a založil tady sámův kmenový svaz. No, to je teda moje odpověď. 1918. V roce minus 400. 400. Třeba, jo. Podle mě největší ostrov odpadků je, má třeba tak 200 metrů čverečních, ale můžeme najít prostě jako různé ostrovy odpadků. Je to fakt těžká doba dneska a ta Čína, prostě ty odpadky, to je prostě hrozný, ta Amerika, to, tady tam globalizace hrozný. Jako. Dělávejte pozor na to, je to nebezpečný, utopte se. Miloň. Jako milion kilometrů čtverečních. Jak se jmenuje? Ne, jak jaký je jen. velký? Tak 587 391. Jako chceš to v, kilometre v kilometrech čtverečních? nebo můžeš o nějaký rozloze státu? Rozloha státu. Hele, řekl bych, Česko má 79 000 km čtverečních, já bych řekl, že třeba desetkrát to 800 000 km čtverečních. Velké. Okay. Jako co? Dům. Jaký dům? Nevím. Jak velký je dům podle tebe? Takový. Velký. OK, takže bys řekl, že to je třeba 1,6 milionů kilometrů čtverečních? Jo, tak to máš dobře, jestli řekl to. 4 metry. 500 let, je to tak? 150 let. 50 let. Je to přesně správně, je to 50 let. 12 dní. Tak určitě několik století, že jo? protože prostě žvíkačku, no záleží jako, jestli třeba nesežere nějaký jelen, jo? když to sežere nějaký, nějaký zvíře, tak samozřejmě v kratší dobu, že budku. Jestli nějaká je. A co to je? Knihovnu. Knihovudku. To jsem se neslyšel nikdy. To je budka na knihy. <laughs> jo, aha. E, No tak tu má určitě někde ve škole. E, řekl bych, e, že bude u knihovny, protože tam jsou taky knihy. Kniha ke knize nesedá, takže bohužel. Fakt už jsi skoro blízko, ale je to u bufetu. Mm, někdo tady v potře. A kde v tady v tom patře? tom. Ok, a kde No, jako za dveřmi. U čeho jako? Co je blízko toho? Jiný dveře. A k čemu dveře? K otvírání. A jako kam vedou ty dveře? Do jiné místnosti. A co je vedle té místnosti za velkou věc? Knihu, no. Ne. Všude. Jakože na každém rohu? Přesně. Uh. U jí, uh, dole u bufetu. Do žlutýho kontejneru. A proč? Protože žlutá je papír. Na zem. Jseš si jistý, vidí to paní profesorka Klopáč? Do koše. Do jakýho? Papírovýho. Do papíru? Do koše. Do jakýho? No, nebo teď když nad těm přemýšlím, tak bych to hodil na zem. Ne, tohle nemůžeme, jenat, tohle nemůžeme <laughs> uh, Do koše odpadkového, modrého. si takže jde modrého, jo. No, je na něm napsaný papír. Tak do směsného. Tak to je správně, patří do směsného. Když odejdeš na kole do přírody někam daleko? <laughs> Skoro, zkus, ještě je trošku jiný. Um... Je to cyklus zvířete, který pořád někam chodí jinam? Když něco recykluješ, ale najde ti to, takže to přerecyklováváš ještě jednou. A jako líp to vysvětlí? To je nějaký obchod. Obstipace? Tak když tři dny v kuse nejdeš na záchod, ne? Recykluju to po druhý. Um, to je něco z Němčiny. Jsem se jako učil, um, to hodně podobné jako slovo abzác nebo uh, abitur, uh, takže podle mě je něco z Němčiny. Uh, Slovíčka mi moc nejdou, vycházíme mi uh, průměrně teď trojka, takže uh, nemyslím si, že bych zvládl odpovědět na tuto otázku. Tak to je hezký průměr, ale zvládneš aspoň člen slova abcyklace. Na konci tak, E tak bych řekl D, D abcyklace. <laughs> Dobře, tak abcyklace je, když se vyrobí z odpadu produkt s vyšší hodnotou. Aha. Díky za ten, tuto novinku, určitě doporučuji přispívat ekotýmu a stát se členem ekotýmu. Děkujeme všem zúčastněným a vám za zhlédnutí. Pro TV Gimlit, Marek Adán.